Čau, zdravím lidi, zdravím vás tu Mike u dalšího videa a jsme zase u Team Fortress 2 po dlouhý době a jsme zase v hlavním menu. A to znamená, že budeme dneska rozpalovat bedny. Zase jsem si koupil 2 klíče, jeden na 57 sérii, kterou jsem si koupil v obchodě, protože už myslím, že nepadá. A pak 75, tu tady mám ještě. A kupoval jsem si ty 2 klíče na tržišti Steam, protože oni tam byli levnější než tady v obchodě, byli tam myslím, že nějak za 1,69 nebo 68 a v obchodě tam jsou myslím, že za 79. Čekajte, já se hned kouknu. Já myslím, že nejprodávnější, jo, 79 a tam to bylo o 10 centů levnější, tak je to podle mě levnější a rovnou když už jsem byl v tom, tak jsem si koupil Strange Flamethrower a tady ty 2 headky, protože se mi docela líbily. Tady to je ta nová, ta pro snipera a tady to je pro Amerika. No, a my jdeme teda rozbalovat, takže první si rozbalíme tu 75. sérii. No, teď jde, jo, tady, 75. Ale nejsem si jistý. No, jinak, pane, mohl jste si přečíst, jaký nosu, a my tady mám Strange Mart Spy Skillet. To je dobrý, tak to si dám na ten Strange plamenomet, protože to se fakt hodí. Z toho jsem docela rád. Jo, a já ukážu, co tam, aha, jo, tady 75. Ty věci tam mohly být, můžete si tam to kouknout. A pak tady v té 57, tam jsou nějaký. A vybral jsem si tady to, protože je tam méně věcí. A tak já si myslím, že je pak větší šance dostat tu jinužil, nebo jak se tomu říká, tu headku. Takže jo, snad budu mít štěstí. A kde je? 57, tady. A nejsem si jistý, snad nedostanu jarate, i když musel by to bylo i dobrý. Tak co? Yes, dostal jsem headku. A je pro spy, tyjo. To je škoda. Protože já pro spy mám samý headky. A nevím, mám tady tu robotickou a pak ještě tady to, jak to vypadá. Asi vypadá líp, podle mě. Nechám si tady tu a tady tu, když tak tu druhou jde. Tady. Tam tu, když tak, nevím. Někam potom dám když tak do craftingu, když jsem měl něco ještě, anebo to vyměním s někým, protože tady nevím nic. Nechám si teda tuhle, vypadá docela dobře. Jo, počkat, jo. Dáme si tam tady to, tu headku si tam přesunu. Tak. Užitna. Tak tady to. A nejsem si jistý. A jo, zabitých spájů a zabití normálním flamethrowerem, jak se to říká. No, tak to by bylo asi všechno. Dostali jsme celkem dobré věci. A jinak kdo neviděl poslední díl, tak to jsem natáčel Grismod, bohužel nemluvil jsem tam, ale to je vadí, ale videa teď budou budou málokrát, ale až budou prázdniny, což nějak 27. to myslím, že bude, teď bude ten víkend a tak nějak, tak budou, myslím, že delší prázdniny. No a tak videa budou až po těch prázdninách, protože to bude víc času a navíc internet, tak ten mi blbne, nebo tak nějak, už jsem ho poslal na opravu, teď jen tak chytám bratrancův internet, který bydlí hned vedle mě, takže aspoň nějak jsem na tom internetu. A to video, to nevím, to asi budu muset někde nahrát a to nevadí, to už zařídím já. Takže jo, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího videa, takže čau.